Znali takové, jo? Nesem vám noviny, poslouchejte. Z betlémské krajiny, pozor dejte. Hezké! Mikuláš přišel s čertem na guláš. Mikuláš přinesl nám zimní čas. To je pravda, a ten guláš nikde. Guláš, guláš už není, guláš snědli. Zacvařili, svařáky, svařáky byli. Tak děkuju za nápovědu, děkuju. Ještě tady na nápovědu, za nápovědu balíček. Děkuju, tady předávám. Díky moc.